večer, dámy a pánové. Moc děkuju za pozvání tady vystoupit. A ono by se mohlo zdát zvláštní, co na takové akci dělá doktor. Mohlo by to být stejně zvláštní, jako kdyby například na nějaké konferenci, kongresu o diabetologii, by například vystoupila Kamila Dvořáková a začala by říkat o sebe laskavosti. A přitom dnešní doba skutečně, co se týká zdravotní péče, čelí obrovské výzvě k tomu změnit myšlení směrem k propojování toho, jakým způsobem žijeme, jakým způsobem prožíváme. Proto si myslím, že jsem tady správně, protože bych vám chtěl dneska předvést, ukázat téma biologie laskavosti. Jak naše každodenní volby, jak naše chování, jak náš přístup k sobě rozhoduje o tom, jak se bude chovat náš organismus a jak bude fungovat naše biologie a naše fyziologické vlastnosti. Proto kdysi dávno, když jsem ještě studoval medicínu, tak jsem dlouhou dobu uvažoval, co vlastně budu chtít v medicíně dělat. My jsme de facto školení na to, abychom pouze řešili následky vzniklých určitých symptomů či nemocí. My de facto jsme nastaveni na blokaci jednotlivých systémů. Máte dneska blokátory vysokého krevního tlaku, máte blokátory cholesterolu, máte blokátory autoimunitních procesů, máte blokátory onkologických procesů. Dneska de facto systém zdravotní péče je založen na boji a strachu a blokování. Přesný opak toho, jak by se dalo ke zdraví přistupovat. Protože náš organismus má všechno potřebné k tomu, aby byl schopen se vyléčit. Tak, jak už řekl Hippokrates, že to skutečně, co léčí, jsou naše vnitřní samoléčebné schopnosti. Jenom je potřeba vytvořit ty správné podmínky, správné prostředí pro to, aby se to mohlo stát. A to je to, čím se zabývám a zabývám se tímto z pozice takzvané funkční medicíny, tedy jakým způsobem se dá obnovit zdraví. Tím pádem, já to musím asi naměřit. Co to vlastně zdraví je, jestli to půjde? Zdraví je definováno jako stav psychické, fyzické a sociální pohody. Tato definice, která skrze WHO je moc hezká, tak je samotná je považována za idealistickou a nerealistickou. Proč? Protože 70 až 95% lidí tuto definici nesplňuje. Jak je možné, že v dnešní době, já bych řekl, že skoro 99% lidí nesplňuje definici zdraví? Z toho vyplývá jedna podstatná věc. A to je určitý mýtus, který máme naprogramovaný v naší hlavě. Že zdraví rovná se nepřítomnost nemoci. V okamžiku, kdy nemám nějakou patologickou jednotku ve své zdravotní kartě, tak si lidé myslí, že jsou zdraví a žijí vlastně zdravým způsobem života. Ale jak je možný, že 95% lidí nesplňuje definici zdraví? Je to z toho důvodu, že nemají možnost se podívat na to, proč se tak děje a nikdo je k tomu skrze život a skrze výchovu nevede. Funkční medicína se snaží podívat na to, jakým způsobem zdraví obnovovat. Dlouhou dobu se myslelo, že problém je v našich genech. Ještě dneska se to můžete dozvědět. Nemoc je prostě osud, který nám je dán a my jsme jeho obětí. Jsme obětí svého osudu a proto v čase nevyhnutelně vznikají nemoci. Protože prostě se v čase dějí určité chyby v našem genetickém přepisování a tím pádem ty chyby nejsou správně opravovány a dochází tedy ke vzniku nemocí. Často se o tom dneska hovoří ještě vzhledem k onkologii. Ale dávno,
Dávno tato teorie již neplatí. Byly učiněny zkoumání na dvojčatech, další důležité objevy, kde se zjistilo, že DNA je pouze určitý blueprint, je to pouze určitá predispozice, která v průběhu času se podílí buď na vznikání nemocí nebo na udržení zdraví vzhledem k tomu, jaké signály se k naší genetické informaci, k našemu DNA dostávají. Proto kdysi dávno, v roce 2010, vznikla nová věda, která se nazývá epigenetika. Epi znamená nad. Epigenetika znamená, že v našem těle existují signály, které určují, jaké geny se vám budou ve vašem těle aktivovat. A kdybyste si mohli tipnout, kolik procent teď a tady genů skutečně používáte proto, abyste fungovali, abyste měli tělo takové, jaké máte, abyste mohli vůbec sem přijít, abyste mohli uvažovat, abyste mohli prožívat, kolik procent z celkového množství vašich genů aktivně používáte. Je to pouze 1 až 5% genů. A to je tím pádem, vy máte obrovský variabilní prostor pro to, které ty geny to budou. Takže epigenetika hovoří o tom, že my nejsme obětí. Krásně o tom hovořil Bruce Lipton, biolog, který se zabývá epigenetikou. My nejsme obětí osudu, my jsme jeho tvůrce. My jsme tvůrce svého života. My jsme tvůrce svého těla. My jsme tvůrce svého zdraví nebo nemoci. Jenom tato moc nám je odebírána. My tuto moc odezdáváme. My ji odezdáváme do rukou někoho venku. Často samozřejmě do rukou lékařů. Jsme tím pádem zamknuti v roli oběti. A tady už se dostáváme do pozice, že neustále dochází k vládnutí strachu anebo lásky. Protože strach je sice, jak o tom mluvila Kamila, určitý ochranný mechanismus, ale jenom v okamžiku, kdy funguje pro nás a skutečně nás chrání před nějakým nebezpečím. Ale dnes se stal strach destruktivním procesem, který samozřejmě v průběhu času si vybere svoji daň. Protože láska, jako ten, řekněme, protipol strachu, ta má tu skutečnou schopnost tvořit. A dneska, a to je ta největší výzva pro systém zdravotní péče, dneska systém zdravotní péče je založen právě na strachu. A ne na lásce. A tím pádem laskavosti tomu člověku. Ale to je něco, co vy budete muset uchopit a převzít kontrolu nad svým životem, a to skrze právě lásku a laskavost, jak laskavost jako projevem lásky a tak, jak o tom mluvila Kamila, projevem sebe lásky, protože z pozice sebe lásky můžete teprve lásku rozdávat. Já znám obrovské množství lidí, kteří by se rozdali, ale z pozice nízké sebehodnoty a sebelásky a dřív nebo později se zdestruovali. To znamená, nejde o to, abyste se nejprve začali rozdávat pro ostatní, abyste si svoji lásku potvrdili ve vnějším světě. Vy potřebujete teprve najít lásku k sobě a teprve potom se začít rozdávat, protože jinak vás to dřív nebo později zdestruuje. A my už dneska jako lékaři víme, jakým mechanismem se to děje. Je to mechanismem, kdy neustále se z našeho emočního mozku uvolňují do našeho těla určité molekuly, které kolují v naší krvi a krev je právě to nejdůležitější kultivační médium pro naše buňky a naše geny. To je to kultivační médium, který rozhoduje o tom, jestli budete zdraví nebo ne, to, co vám koluje v žilách.
A to, co vám koluje v žilách, o tom rozhodujete každodenníma volbama, neustálýma v každém okamžiku. To, co sníte, to, co vypijete, kdy půjdete spát, jestli jste na sociálních sítích, jak reagujete ve svém okolí, jak přistupujete k sobě. To všechno vytváří biologické působky, které kolují ve vaší krvi. Záleží na tom, jestli tam budou kolovat působky, jednoduše řečeno, rovnováhu udržující, anebo destruktivní, stresové. A záleží jenom na tom poměru. Vůbec nejde o to, abyste byli nějací mniši, kteří se vznáší na obláčku, sami sebe milují a nepotkávají se s okolím, jak to často bývá u těch svámí a tak dál. Ne, ten poměr těch pozitivně působících faktorů a negativně působících faktorů je spočítán na 72 na 28, to znamená, vy se můžete za život potkat a potkávat s 28% stresorů faktorů, který vás budou de facto stimulovat k dalšímu pohybu, posunu. Ale vzhledem k tomu, že 95% lidí nesplňuje definici zdraví, tak to nějakým způsobem tohle nefunguje. A začíná to v naší hlavě. Ten důvod, proč to začíná v naší hlavě, o tom taky krásně hovoří Bruce Lipton, protože vy máte naprogramovanou svoji podvědomou mysl. Prvních 7 let života jste fungovali na vlnách theta. Vlny theta je vlastně hypnotický stav. Prvních 7 let jste žili v hypnóze a jenom jste se učili z vašeho okolí. Každou reakci vaší mámy, tak jak se chovala k vám, jak vám přistupovala, reakci rodičů mezi něma, vaší reakci se sourozencema, jejich vztah k vám, to všechno jste se učili a vytvářeli jste si systém hodnot, návyků a chování, který vás ovlivňuje dodnes. A v okamžiku, kdy zapojujete myšlení, tak se dostáváte na tento podvědomý automat a vůbec nemáte tušení, že existuje systém filtrů, který neustále všechno hodnotí. A buď to hraje vám do karet, nebo ne. A problém, obrovský problém je, kde se vám to začne propojovat, že bylo zjištěno, že v dnešní době my jako de facto generace poválečná našich rodičů a prarodičů, takže si odnášíme 70% negativních vzorců z prvních 7 let života. Jak můžeme zůstat zdraví? Jak můžeme zůstat zdraví, když naše mysl je naprogramována ze 70% na negativní přesvědčení o sobě a o světě? Jak můžeme zůstat zdraví, když nemáme sebelásku a sebehodnotu, která se vytváří symbiotickou vazbou k matce první 2 roky života? A zjistilo se, že bohužel ta dnešní doba sebou nesla takové aspekty, že matky nebyly schopny předat dostatečnou nepodmínečnou láskou sebelásku svým dětem. Tak si vemte, že my z těch 7 let vypadneme s nízkou sebehodnotou a sebeláskou a ze 70% negativních přesvědčení o sobě. A co se pak děje? No my si tu lásku celý život chceme zasloužit. Pak se stanete otroky systému, práce, šéfů, peněz, partnerů, nakupování, Facebooku, filmů, seriálů. No protože se necítíte dobře, necítíte svoji hodnotu, necítíte svoji sílu, necítíte lásku k sobě. Takže pokud se tady hovoří o laskavosti, tak to téma Kamily je jedno z nejdůležitějších, který tady dneska je, protože v okamžiku, kdy nebudete cítit sebelásku, tak v tom okamžiku ten systém najede na systém strachu a systém oběti. A proto dneska většina lidí skončí v nemocnicích. Protože za mě faktor číslo 1 s vlivem na zdraví je sebeláska a sebeúcta. Neexistuje chronická nemoc, kde by člověk měl vysokou úroveň sebelásky a sebehodnoty. Nenajdete takového člověka. On sice možná může vypadat, že se projevuje, že rozdává lásku,
ale nemá ji k sobě. Podívejte se, kolik takových lidí, jako úžasných léčitelů, to odneslo zdravotně. Kolik lidí na to umřelo, kolik lidí je nemocných, těch, co se rozdávají. Takže neudělejte tu stejnou chybu. My neustále volíme mezi těmato dvěma systémy a já už budu muset pomaličku končit. A my budeme neustále volíme mezi tím, čemu dáváme váhu. A Kamila o tom hovořila, že v okamžiku, kdy to nepřeneseme do srdce, které má obrovskou sílu, má mnohonásobně větší sílu než mozek, ale my všechnu pozornost a energii věnujeme našemu myšlení a ne našemu srdci a naší vášni. Kdybyste skutečně šli cestou svého srdce a vášně, tak nemůžou ty statistiky vypadat tak, jak vypadají. Že de facto dneska nenajdete člověka, který by splňoval definici zdraví. Takže za mě to, co je to nejdůležitější, je potřeba pečovat o to, co vám koluje ve vašich žilách. A jak o to můžete pečovat je, že najdete cestu k tomu, jak se sami sebe budete mít rádi a zjistíte, jaké programy fungují proti vám, místo toho, aby fungovaly pozitivně pro vás. Není to o tom vůbec obviňovat rodiče. Není to o tom obviňovat sebe. Je to jenom o tom přijetí toho, že vy jste zatím možná v nevědomém vleku vašeho podvědomí, který neustále filtruje všechno to, co vidí, a díky tomu cítíte uvnitř, že není něco v pořádku. A dneska žijeme v době hledání kompenzací. A ty kompenzace dřív nebo později vytvoří nemoc. Takže ty signály, které rozhodují o tom, které geny se budou kódovat, se nacházejí dneska hlavně v našem emočním mozku a kolují v naší krvi. Je to každá látka, kterou přijmete, protože každý člověk, který je závislý na nezdravém způsobu stravování, tak si neváží sám sebe. Jak bych mohl jít k McDonaldu, do McDonalda, kdybych si sám sebe vážil? To není možné, to nesouvisí, to nejde dohromady. Takže važte si sami sebe, buďte laskaví sami k sobě, hledejte laskavost sami k sobě, odpusťte si všechny svoje hříchy, přijměte svůj stín, jak o tom mluví Rudiger Dahlke, a tím nechte kolovat v žilách ne ty stresové molekuly, ale ty, které budou vytvářet zdraví a štěstí. A tím pádem máte šanci z dlouhodobého hlediska konečně tady převrátit to kormidlo a začít tvořit zdravou společnost místo té, která je drivovaná pouze strachem a syndromem oběti. Takže děkuju za pozornost a držím vám tom palce. Tak to byl Honza Vojáček. Díky. Děkuju. Tady to jsem jenom poprosil Marka, jestli by tam ještě dneska připojil, protože když jsem sem šel a viděl jsem tam ještě přednášku taková jiná policie, tak tohle je můj příspěvek z Facebooku, který jsem tam musel dát, když jsem měl jeden den do práce a mě to prostě úplně zahřálo u srdce. Jo, já prostě, když jsem to viděl, já jsem teda bez GDPR, že jsem si říkal, že jsou ze zadu, tak jsem je blejsknul, protože mě to udělalo takovou radost. Prostě tak to jsou ty malé činy laskavosti, které by měly být samozřejmostí, ale víme, že to tak dneska úplně není, takže tady jsem chtěl ještě navázat na tu přednášku, která bude následovat ještě dnes. Díky, Honzo, díky moc. Mějte se hezky. Ještě mám jeden krátký dotaz, jestli na to teda jde odpovědět, jo? Máš nějaký takový svůj ranní rituálek, kterým se vlastně nastartuješ do toho, o čem jsi před chvílí mluvil? Do toho opravdu jako mít jako se rád, pečovat o sebe a fakt jako být s tím tělem, všímat si ho? Dneska samozřejmě existuje velké množství rad a technik a typů. Každý, a tam je nejdůležitější, možná moment odpovím jinak,
že zdraví je určitý obrázek, který se skládá z nejrůznějších dílků a puclíků. A ten obrázek si každý musí složit sám. Neexistuje návod univerzální, který vám řekne na univerzální návod na zdraví a štěstí. My jako lékaři, či koučové, psychosomatici, psychologové, výživoví poradci a tak dál, my můžeme být jenom vaši průvodci. Ale je potřeba začít adekvátně vnímat svoje tělo, takže Kamila zase hezky vás tady do toho uváděla, a skrze vnímání toho svého těla zjistit, co vám dělá dobře. Mně třeba dělá dobře voda s citronem a studená sprcha po ránu, protože ta mě probere a okamžitě vím, že nějaký tělo mám, protože to ve studené sprše nelze než pocítit. Takže a ještě je dobrý trénink vln alfa. A my dneska, jak jedeme hodně na betě, což je pořád to uvažování, pořád potřebujeme něco vymýšlet, tak málo kdo si uvědomuje, že vlny alfa se přirozeně dějí, když si každý den jdete odpustit. To znamená, každý den na toaletě se tělo dostává přirozeně do vln alfa. Takže až se budete vyčurat, tak si řeknete alfa. A tím si můžete trénovat, jaký to je pocit. Je to skvělý. Díky.